Přibyslav se připravuje na významný krok ve své urbanistické transformaci s cílem oživit a modernizovat Bechyňovo náměstí, historické a společenské srdce města. Vítězem architektonické soutěže se stal ateliér Gogolák a Grace SRO. Jehož návrh byl vybrán pro jeho komplexnost a jasnost řešení. Avšak i tento projekt se setkává s obavami některých obyvatel Přibyslavy. Zásadním bodem nesouhlasu je redukce parkovacích míst. Petice vlastně přišla v těchto dnech a zorganizovali ji zástupci majitelů zdejších obchodů a firem, které nabízejí služby místním i přespolním, mohu říci, a mají obavu, že podle této studie výrazně budou parkovací místa na náměstí, což by mohlo ohrozit vlastně fungování těch obchodů. A některé ty obchody, buďme upřímní, tak mají takové jako existenční problémy i s tím, že je tady zde běžný provoz. Takže ta připomínka je opodstatněná. Vítězný projekt je na počátku své cesty a funguje jako základní kámen pro budoucí dialog a modifikace. Zároveň je třeba dodat, že ta studie, která byla vysoutěžená, je vlastně první návrh a počítá se s tím, že bude ještě dopracována, bude prezentovaná na veřejnosti, kde je možnost vlastně dávat i ty připomínky, což vlastně je i prostor pro to, aby bylo řečeno, že na konkrétních místech parkovací místa jsou nezbytně nutná, pokud ta studie to nějakým způsobem nezohlednila. Petice byla adresována zastupitelům města a je doplněná podpisovými archy, které obsahují 631 podpisů. Tato petice, pokud to tak nazveme, tak bude projednávaná v dubnovém zastupitelstvu jako řádný bod a tam si myslím, že bude důležité, aby zástupci, kteří tu petici připravili, aby si vyslechli i ty informace ohledně studie, té možnosti dopracování. A vlastně to, co je podstatné, je, aby Přibyslavské náměstí, tak jak tomu bylo v historii, tak i v současnosti a do budoucna plnilo všechny své funkce, což je takový ten zdravý obchodní ruch, zároveň místo, kde se lidé setkávají, zdrží se zde školáci, lidi, kteří dojíždějí, chtějí navštívit úřady, obchody, a tak, aby se toto dokázalo skloubit. A já jsem přesvědčen o tom, že ten návrh té vítězné studie toto nabízí. Je to jenom otázka komunikace, diskuze a vzájemného porozumění a tolerance, abychom dosáhli vlastně pěkného řešení, které nebude zohledňovat jenom jeden zájem, ale bude zohledňovat všechny zájmy.